Hej. My jsme jeho fanoušci. Ahoj. My jsme tvoji fanoušci. Dáš nás na YouTube. Ano. My jsme tvoji fanoušci. Jo. Já budu dávat hezký video každý den. A jo. Budu... Hoďte, dělej, mrtni tam kouli. Dělej tam kouli a budem tam za. A díky za všechno lidi. Všechno. A budu dát hezký video dneska. Všechno. Ahoj. Ahoj. Bude hezký video. A jo. Tak jdu doma a dám video na YouTube. Jo, kámo, to už se těším. Jo, to... Sašo, bude nový video na YouTube. A já mi tam budem. Budem tam my? Ano. Jo! Na tak slavným kanálu. Ty jsi Georgie. Ano. Ty jsi ten youtuber, jak se jmenuješ? Buckstrix, jo? Jo. Ty jsi Buckstrix? Nevím. What the fuck? Tak čau lidi. Jdu domů. Čau lidi. Mají se hezky, dávajte like and subscribe a dáváš komentář. Dobré, čau.